Takže čau, zdravím vás, já Reset Superman. Tak, dneska si ukážeme takový menší tutoriálek, jak postavit výsuvnou lavici, nebo jak bych to popsal. Takže, udělám si asi takhle velký tříkostkový žlab, takhle, a 2 kostky dolů. Tak, co teďka uděláme? Teďka si vezmeme, budeme k tomu potřebovat písny, dřevěné schody, redstone, a možná nějaký ten repeater. A samozřejmě, čím to budeme spouštět, bude páka. Tak. Co uděláme jako první? Jako první si nasazíme písny takhle. Tady to místo vynecháme, hned vám řeknu proč, protože tady to zaděláme. Tak, dáme si je takhle, takhle. Tak, teď si vykopeme takovýhle žlab. Tak, ještě takhle a takhle. Tak, žlab máme hotový, uděláme si to tak, propojíme si to. A je to. Tak, co teďka? Teď už jenom zbývá vyvat si to. Zmačknout páčku. A nefunguje to, takže to je úplně nejlepší. A vím proč. Takže není to tak hrozný, protože vím proč a jak na to. Takže nebudeme redstone dávat takhle, ale takhle. Jo. A máme to. A jednoduchá pohovka do všech koutů. Tak a teď už jenom na vás, jestli si to zamaskujete. Nezamaskujete. To už je na vás. Tak. Ale nejvíc jako na tom kašle no prostě nejvíc na tom kašle, že jde vidět ten redstone. Ale nemusí jít vidět. Stačí udělat takhle. Takhle. A redstone nám nejde vidět. Ještě jde vidět tady. Ne, to tady musím nechat. A vidíte, já máte takovouhle pohovku na cvakání. Tak. A tak to je všechno. Mějte se a doufám, že se vám video bude líbit. Takže čau.